Lukáši, ty máš největší zkušenosti s kazašským fotbalem, už je to pro tebe třetí výjezd sem, tak je ten kazašský fotbal v něčem specifický? Určitě mají kvalitní týmy, kvalitní individuality, na co si musíme dát určitě zítra pozor. Myslím si, že dozadu tam určitě nějaké mezery budou a pokusíme se je využít, abychom odsadili s co nejlepším výsledkem. Do Astana Areny se vejde přesně 30 000 fanoušků, navíc má tu uzavíratelnou střechu. Myslíš si, že o to bouřlivější vás zítra čeká atmosféra? Já už teďka na tréninku bylo slyšet, že se to hodně ozývá, takže očekávám určitě dobrou bouřlivou atmosféru, lidi je poženou a my se na to musíme dobře připravit, abychom ten zápas zvládli. Myslíš si, že o to víc budou namotivovaní hráči Astany do těch prvních minut a pokusí se na vás tedy vlétnout a jak se na to připravit? Tak to je tak pokaždé, když hrajete doma, tak podle mě ten soupeř to chce využít a chce na nás letět, takže musíme být ostražití vzadu a přežít ten začátek a myslím si, že potom, jak jsem říkal, ty mezery vzadu mají a věřím, že to využijeme, abychom tady uspěli. Pavle, máte za sebou trénink na trávníku v Astaně. Jaké je podle tebe to hřiště? Je výborný, je to rychlý. Je to umělá tráva, kropená, ale ten povrch je dobrý a doufám, nebo myslím si, že nám to bude vyhovovat, že chtěli bychom rychle kombinovat a přecházet rychle do protiútoku, takže myslím si, že nám to bude sjet. V Astaně stadion s uzavřitelnou střechou, už jsi někdy na podobném stadionu hrál? Ne, vidím to poprvé, je to takovej obrovský hangár, a takže jsem v něčem takovýmhle poprvé a je to zajímavý a stadion pěkný, takže doufám, že přijde i dost diváků a že bude dobrá atmosféra. Jaké podle tebe bude to zítřejší utkání? No, bude určitě těžký, myslím si, že to bude dost podobný tomu, co jsme hráli poslední doma z Balkany. Soupeř evropské úrovně, mají tam šikovní hráče a myslím si, že pro ně výhodou domácí prostředí, jsou tady na to zvyklí. Takže to určitě bude těžké utkání. Pavle, děkuju a hodně štěstí zítra. Děkuji.